Koncem letošního či začátkem příštího roku začne pacienty s nádorovými onemocněními z celého Karlovarského kraje léčit moderní pracoviště radiační onkologie Chebské nemocnice. Ve státním rozpočtu na letošní rok je již na nákup nového přístroje lineárního urychlovače vyčleněno 30 milionů korun. Pořízení lineárního urychlovače a dalšího potřebného přístrojového vybavení ale přijde na více než 80 milionů korun. Vedení nemocnice se chce proto s dodavateli domluvit na splácení chybějící částky, které by bylo rozloženo do následujících 5 let. Předpokládáme, že bychom zbytek prostředků získali tedy ze státního rozpočtu, eventuálně z jiných nějakých možných zdrojů. Dofinancování zbylé částky z vlastních prostředků sice vedení nemocnice, která je stále ještě zatížena vysokými dluhy z minulosti, odmítá, ale nevylučuje, že by se zdravotnické zařízení podílelo na hrazení úroku z případného úvěru. Dalších 5 milionů korun budou nemocnici stát stavební úpravy nutné k instalaci nového přístrojového vybavení, jejichž poskytnutí ale již přislíbila chebská radnice. Předpokládáme zatím, že bychom zvládli kolem těch 40 pacientů denně a do budoucna bychom se rádi dostávali až na 60 pacientů denně. Chebská radiační onkologie se tak stane jediným specializovaným pracovištěm tohoto druhu v Karlovarském kraji. Na jehož území se nepočítá se vznikem centrální krajské nemocnice, ale jednotlivá oddělení s celoregionální působností budou podle odborných kvalit a přístrojového vybavení rozdělena do 3 stávajících okresních nemocnic. Díky modernímu lineárnímu urychlovači, který nahradí takřka 30 let starý přístroj Betatron, jenž je poté, co vstoupil v platnost nový atomový zákon již zhruba rok mimo provoz, dojde k podstatnému zvýšení účinnosti i komfortu léčby pacientů s nádorovými onemocněními. Díky novému přístroji bude zákrok pro pacienta daleko šetrnější. Dojde určitě k přesnění záření do celového objemu, a čím dojde k jeho k šetření ostatních tkání pacienta. V úmrtích způsobených zhoubnými nádory přitom patří Karlovarský kraj mezi nejhorší v republice. Navíc nejpozději do roku 2010 se podle odborníků nádory dostanou v příčinách úmrtí dokonce na první místo, tedy i před kardiovaskulární choroby. Rodiče malých dětí, které docházejí do sokolovských mateřských škol nejvýše 5x v měsíci, si s největší pravděpodobností budou muset za tuto službu připlatit. Občani mají možnost umístit dítě do školky třeba na jeden den v týdnu, pokud chtějí, což samozřejmě pro ředitele nebo pro vedení školek představuje určitou zátěž, protože musí na toto dítě být připraveni, ale nikde není napsáno, že to dítě zrovna přijde. Školská komise městské rady proto vyslyšela volání ředitelek místních mateřských škol a navrhuje příspěvek navýšit na 30 korun za jeden den, který dítě ve školce stráví. Se zvýšením poplatků souhlasí i vedení radnice, které argumentuje tím, že pro město je výhodnější, když dítě školku navštěvuje buď pravidelně celý měsíc, nebo v opačném případě pak vůbec. My to považujeme trošku jako na standardní službu, takže asi předpokládám, že i zastupitelstvo bude akceptovat návrh ředitelek a těch 30 korun na den není zas tak vysoká částka, aby nebyla přijatelná pro rodiče. Pokud navrhované navýšení poplatku schválí také sokolovští zastupitelé, zaplatí rodiče dítěte, které mateřskou školu navštíví pouze 5x v měsíci, naprosto stejnou částku jako ti, jejichž potomci chodí do školky pravidelně, tedy 150 korun za měsíc. K již uvedeným částkám je pak třeba připočítat ještě příspěvek na stravování, který dosahuje výše 20 korun denně. Řada zajímavých a v mnoha případech i překvapivých zjištění vyplývá z prvních výsledků výzkumu zdejší vietnamské komunity, který na objednávku chebské radnice vypracovalo středisko pro výzkum regionálního rozvoje při Ekonomické fakultě Západočeské univerzity. Podrobného dotazníkového šetření se zúčastnilo 99 občanů z vietnamské komunity, kteří v současné době žijí a působí v Chebu a jejichž průměrný věk je 34 let. S realizací průzkumu středisku zásadním způsobem pomohl vietnamský student 3. ročníku zdejší ekonomické fakulty, který zajistil bezproblémovou distribuci dotazníků mezi svými krajany. Na začátku jsem dostal ty dotazníky v češtině a pak jsem doma přeložil do vietnamštiny a potom mi taky pomohl můj tatínek s tím přiložením. Z provedeného šetření například vyplývá, že pouze nepatrná část Vietnamců odešla ze své vlasti z politických důvodů a jednoznačně tedy převažují důvody ekonomické.
Drtivá většina sem pak přišla přímo z Vietnamu, konkrétně ze severu země, a pouze necelých 10% ze sousedního Německa. Já učím na vysoké škole, tak třeba 20% Vietnamců vysokoškoláků je poměrně vysoké procento. Přibližně 42% místních Vietnamců považuje svoji znalost českého jazyka za vyhovující, přičemž ale pouhých 7% uvedlo, že rozumí bez problémů. Za svoji ekonomickou aktivitu uvedlo více než 80% účastníků šetření soukromé podnikání. Většina chce vydělané peníze investovat zde, a to do koupě domu a do dalšího podnikání, a pouze 20% peníze spoří, aby si je odvezlo do své vlasti. Dále mě překvapilo i to, že většinou se chtějí tady usadit, že nechtějí šetřit peníze ve většině na to, aby se vrátili do Vietnamu a tam investovali nebo se usadili znovu tam, odkud přišli, ale chtějí se usadit zde v Čechách. Více než polovina Vietnamců uvedla, že si zde našla známé mezi Čechy, a téměř třetina je dokonce označila za své přátelé. Naopak českým úřadům a policii mírná většina respondentů nedůvěřuje a více než 36% se již setkalo s rasovou diskriminací. Na citlivou otázku porušování českých zákonů nejvíce dotazovaných uvedlo, že Češi dělají totéž, a dalších 16% pak odpovědělo, že porušování umožňuje korupce. Analýza všech dotazníkovým šetřením nashromážděných výsledků bude ale ještě pokračovat, takže další zajímavá zjištění se dají očekávat. On se nám strašně rozrostl, ten výzkum, a jelikož je to výzkum jedinečný a tím pádem náročný, tak řadu podrobností budeme muset zpracovat ještě později. Takže kolegové, kteří přes program SPSS toto zpracovávají, budou mít ještě hodně práce v příštích týdnech. Podle odhadů samotných zpracovatelů výzkumu žije v současné době v Chebu a jeho nejbližším okolí až 5000 Vietnamců. Chebští bezdomovci, kteří v současné době hledají azyl zejména v budově místního vlakového nádraží, by měli mít ještě do konce letošního roku k dispozici ubytovnu. Město totiž přednedávnem podepsalo smlouvu o přidělení prostorů k vybudování azylového domu s plzeňskou diecézní charitou, jejíž chebská pobočka by měla zařízení provozovat. Ubytovna se zhruba 8 lůžky a sociálním zázemím má vzniknout ve dvorním traktu přístupném z Dukelské ulice v prostorách, kde dříve byla výkupna léčivých rostlin. Tak předpokládám, že budete potřebovat rekonstrukci dost rozsáhlé opravy, že v říjnu bychom mohli zahájit zkušební provoz a pak už od nového roku by to mělo být definitivní, když všechno dobře dopadne. Chebská farní charita, která zhruba 25 místních bezdomovců doposud zajišťovala alespoň oblečení, chce od zájemců o služby noclehárny vybírat poplatek ve výši 15 až 20 korun, v němž má být kromě přespání zahrnuta také teplá večeře. Charita bude mít v objektu ubytovny svého správce a dvě osoby na noční služby, které by měly vzejít z řad uchazečů o civilní službu, a částečně se také bude podílet na hrazení nákladů nutných na provoz tohoto zařízení. 30% musí zajistit charita v každém případě. Já jsem optimista a myslím si, že z Tříkrálových sbírek se nám to podaří, anebo s pomocí ostatních charit, taky, které už jsou zavedeny, že nám pomůžou. A samozřejmě chebský sponzoři. Na provoz azylové ubytovny, která bude prozatím otevřena od 6. hodiny večerní do 8. hodiny ranní, bude ze svých prostředků přispívat také Ministerstvo práce a sociálních věcí. Pomoc přislíbila také chebská radnice, která chce nejprve ve spolupráci se společností Terea vytipované prostory uvést do slušného stavu. A počítáme, že v následujících letech by provozovala sice charita diecezní tento útulek, ale město by tam jako jiným organizacím se podílelo určitou částkou každoročně. Buď by ta částka byla zakotvena přímo v rozpočtu, anebo by byla udělována jednorázově každý rok po žádosti. Ubytovna pro bezdomovce bude prvním zařízením tohoto typu na Chebsku. Místní radnice doposud řeší situaci odesíláním nejpotřebnějších případů do Karlovarského střediska armády spásy, na jehož provoz pak podle počtu ubytovaných finančně přispívá. Ve středu 23. ledna se na Chebském náměstí objevilo několik desítek tun navezeného sněhu. Své umění zde totiž divákům v rámci exibice nazvané podle hlavní atrakce Quarterpipe Jam Cheb 2002 předvedli přední čeští snowboardisté. Quarterpipe je to ze snowboardové hantýrky, je to z angličtiny. Quarterpipe je čtvrt rampa, to, co stojí dole, je to čtvrt rampa, jinak běžně se závody jezdí v U rampě, to je
vlastně dvojitá rampa, která je postavená na sjezdovce. Pořadatelé, kterými byli místní snowboardista a bývalý reprezentant Jan Kašpar, společně s jezdci oddílu Téje Jáchymov, připravili pro účastníky exhibice vedle čtvrtkruhové sněhové stěny vysoké zhruba 4,5 metru také klasické 6-metrové zábradlí na slajdování a 10-metrový oblouk. Chtěli jsme snowboard přiblížit divákům, protože nahoře se ty diváci moc nedostanou. Jsou tam nepříznivé podmínky, sníh, vítr, zima, to se lidem líbí. Takže proto jsme se rozhodli, že přivedeme my snowboarding k divákům sem do města. Byl hlavní cíl celý této akce. Snowboardová show proto také měla čistě exhibiční charakter, takže na rozdíl od klasických závodů se zde jednotlivé skoky bodově nehodnotily. Odhadem je tady asi 40 lidí, víceméně z poloviny republiky. Jsou zde z Jablonce, z Liberce, z Prahy, z Plzně a tady z našeho regionu, znamená Karlovy Vary, Sokolov, Cheb. Několika stovkám zvědavých diváků své umění předvedl například pravidelný vítěz závodu českého poháru David Horvát, pražský jezdec Richard Skandera, či teprve 15-letý Martin Matoušek, který je nejmladším členem elitního českého týmu Barton. Šanci vidět přední závodníky ale budou mít chebští fanoušci snowboardu letos ještě jednou. 23. února se totiž na Kasárním náměstí uskuteční tradiční závody ve skocích nazvané Snow in Town. We'll be right back.